Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u další epizody ze série Prison Architect kampaň. A minule jsme vlastně začali další kapitolu, kde jsme měli na začátku vlastně postavit cely pro nové vězně, což se nám tedy povedlo, ale teďkon máme nějakým způsobem splnit další úkoly, které jsou tady, jak vlastně vidíte, a jsou to vlastně nějaké takovéto uplatnění vězňů potom v tom reálném životě, potom se je propustíme. A je to tedy vlastně nějaká práce vězňů v kuchyni a v dílnách. Takže my si tady teda musíme vyzkoumat vězeňské práce, to bude trvat pár minutek jenom. Když to trošku urychlíme, tak to bude rychlejší. A tady akorát vězňové jdou někam ven. Kam jdete, sičáci? Tak, možná bychom tady taky mohli dát nějakýho strážníka, nebo dva radši tady do toho bloku. A možná bychom i třeba jednoho mohli dát takhle semhle, ať tady pochoduje. A jednoho dát semhle, ať tady pochoduje. Tak. A možná, že bychom mohli jednoho, oni se docela často perou ve sprchách, sičáci. To uděláme asi takhle. Toho jednoho tam dáme pryč. Nebo ty dva, co jsem tady takhle dal, přiřadil pro celý ten blok, tak ty dáme pryč. Tak, jak jsme na tom s volnýma strážnýma? Máme 9 volných, tak to je super. A Ferdo, nekřič. Ferda vás zdraví, všechny. Tak, my jako první tady teď označíme expediční místnost, nebo ne místnost, ale prostě místo spíš. A to je místo, odkud vlastně budeme potom odvážet, jak to nazvat, no prostě výrobky, které my nějakým způsobem vyrobíme v těch dílnách. Tak, akorát já teda tady vidím dodávky, odpadky a nevidím to, co hledám. Jsem slepej, nebo blbej, nebo obojí, jak to tam vlastně bylo, to bylo vývoz, nebo... Deimos je slepej, Deimos je slepej. Deimos je totálně slepej. Tady je vývoz. Říkám, že je Deimos slepej, ale totálně, úplně nejvíc totálně. Tak. A my máme teda za úkol teďkon přidělit vězňům práci v kuchyni. To není problém, protože v té kuchyni ty vězňové můžou pracovat. Takže my tady dáme logistiku a tady prostě přidělíme, může tam být až 5 vězňů, takže tam přidělíme 5 vězňů. Je to závislí na velikosti a na potřebičích, které tam jsou. Jo, to se dá najít normálně na wikině, kolik potřebuje každý vězeň, místo a tak dále a tak dále. Tak, to by bylo. Možná bychom si mohli, jsem nechtěl, vypnout příjem vězňů, tak jestli tam nějaký je, zaplay. Ano, je, takže to uzavřeme. A teďkon potřebujeme postavit dílnu. Takže já bych dílnu postavil rozhodně tady takhle dole někde. Tady takhle od toho dvorku dolů bych to udělal, takže tady dáme rovnou materiály, ne materiály, kecam. Jo, materiály, ty jsem chtěl, přesně ty jsem chtěl, betonový dlaždice. Tak si uděláme takhle cestičku dolů přes ten dvorek. A tady teď postavíme, nebudeme stavět nějakou obrovskou dílnu, ať to netrvá úplně 100 let a jednu zimu. Tak, postavíme to cihlovou budovou. To se úplně nepovedlo tak, jak jsem chtěl. A uděláme takovou dílničku. Chtěl bych to ještě udělat, to líce s tou budovou nahoře, moment. Ještě uděláme, wow. Tadyhle si ještě takhle plánování a udělám, aby to tadyhle, už zase další úmrtí, super. Udělám tadyhle takhle, aby to tadyhle lícovalo s tou budovou. Jo, takže to musím udělat o kouseček vedle, než jsem to udělal před chvílí. Takže to udělám takhle. Tak. Tak, to plánování můžu dát jako pryč. Šup. Tak, tady samozřejmě bude to vyžadovat vstup, takže tady dáme objekty a dáme tam velké mřížované dveře. Jo, jak jdou. Ty makej. Tak, máme postavenou tu. Dáme tady teďkon, že chceme vystavit dílnu. Takže takhle to uděláme jako dílna. A samozřejmě do té dílny musíme dát dílenskou pilu, lis a stůl. Takže dáme si tady objekty. A tady teda máme stůl truhlářský, tak tam takhle dáme pár truhlářských stolů. Potom tady dáme pár dílenských lisů. dáme třeba takhle semhle. A potom tam ještě musíme dát dílenskou pilu. Tu dáme třeba takhle semhle do rožku, na druhou stranu. A mezi to potom dáme odkládací stoly, nad který se budou odkládat hotové výrobky. Takže tady dáme takhle několik odkládacích stolů. Vždycky bych to viděl, možná, že bychom to mohli udělat takhle, jak to nějak vypadá. A to bude vypadat docela i pěkně takhle. Tak. Tak, samozřejmě tam musíme zavést elektřinu, což je logické. Takže tady takhle zavedeme elektřinu. Tady to máme docela blbě napojený, ale to se nedá nic dělat. Takhle a elektřinu tam navedeme třeba řekněme tady odsaď. Tak, čiňte se chlapci. Tak, já tady rovnou dám rozmístění jednoho, abym tady odvíral ty dveře. A zároveň ještě tady uděláme jednu hlídku. Tak. Super. Už tam koukám, mají dokonce i materiál, plechy. A tím by se nám měla splnit, dílna splnila. Tak. Teď máme přidělit vězňům práci v dílně, tam máme až dokonce 20 vězňů, což je super. A máme nastavit úroveň příjmu vězňů na hodnotu 10. Upřímně nemám tušení, kde se to dělá, takže to budeme trošku hledat, to je novinka pro mě. A předpokládám, že to bude asi někde ve financích. Vidíte, tady ještě můžeme, jo, tady jsou puštěny nějaké ty programy, nejsou. Takže dáme pustit kurz truhlářství, dílenská bezpečnost a kuchyňská hygiena. A musíme teď ještě udělat to, že musíme dát tady někde režim a musíme jim tam taky někam dát tu práci. Takže oni budou mít volno a tady jim dáme práci a tady jim dáme taky práci, aby měli prostě to místo na to, kde budou oni makatiti. Tak, to by bylo. A teď ještě teda ten příjem těch vězňů, kde se nastavuje. Kde se nastavuje cena za ty práce těch vězňů. No to se tadyhle podíváme. Věznice se nesmí připlnit, klikni tady na nabídku hlášení v pravém rohu. Možnost... Jo, počkejte, jako příjem ne vězňů za práci, ale jako příjem, tak to potom, jo. Takže tady dáme akorát... Dáme akorát teda 10. Tak to máme. A tím máme splněny všechny nepovinné položky. Teda všechny položky kromě nepovinných. Tak. Máme tady zase doktor od pana Waltera Harsta. To a ta dílna jsme docela povedla, vypadá docela dobře. Šup. Podařilo se mi přesvědčit šéfa ostrahy, aby udělal výjimku a povolil Morganově rodině návštěvu. Super, ale musíme postavit v tom pádě návštěvní místnost, ne? Tvoje, tam nese to mimčo, normálně, podívejte se na to. Dobrý den, pane Kerry Morganová, jsem tu za Henrym Morganem. Za čáru. Jo, docela ostrej. Tady ta čára ne. Promiňte, jdu naštívit Henry Morgana, je to můj manžel, pane. Nebudu to opakovat, za čáru hned. Ano, pane, promiňte, pane. Jak se posunuli ty ostatní, to je dobrý, jakože. Tak dobře, tak přistupte, nemám na vás celý den. No to je buzík, tohleto. To je normální šmejt, tohleto. Jméno. Jméno. Jak kdyby tě říkala už 1000krát. Kerry Morganová, pane, jdu naštívit Henryho Morgana. A tohle je jeho dcerka. Co jiného byste mu tak řekla, že jo? Tak běžte. Proč co jiného byste mu tak řekla? Zabil, ty jo, zabil. Kerry. Pardon, nejspíš došlo k omylu. Morgan přišel o povolení k návštěvám. Jak to, že najednou přišel o povolení k návštěvám? Cože? Promiňte, dneska ráno jsme našli v jeho celé alkohol, nic s tím nenadělám. Tak tam čuchá, ne, hele. Jako čuchá, ne. Jela jsem sem 2 hodiny, moje dcerka pláče, to není fér. Jestli chcete fair, jděte si do Disneylandu. Fair najdete tam, kde můžete vyhrát zlatou rybku a koupit si párek v rohlíku. Ale ne tady. To je docela sprostý. Prosím, dejte mu tohle. Co mu dává? Fotku! Jasně, teď si bez náštěv pobude pěkně dlouho. Nějaký vzkaz? Ne, žádný vzkaz. Kdyby jsi aspoň řekla, že ho miluješ, ty. Ne. Počkejte. To nemůžete. Nechte mě s ní promluvit. Hele, jak to rozbíjne. Vy zasraný parchanti! To je sprostý tohleto. To bylo moc sprostý. To bylo ošklivý od vás. Příchozí hovor. Pan zase doktor na nás tady to. To je obrovské zklamání. Je nesmírně obtížné najít způsoby, jak těmto lidem skutečně pomoci. Musí se naučit, jak si pomoci sami. Je myslím jasné, že musíme něco udělat s tou sekcí pro návštěvníky. Rodiny nám u dveří vytvářejí frontu a na první pohled je zřejmé, že současný nápor návštěv poroste. Prostě nezvládáme, já jsem četl poroste, jak tam přesto to ne. Postav úplně novou sekci pro návštěvy. Myslím, že navzdory tomu, co se stalo Morganovi, to bude mít pozitivní efekt a on není jediným zdejším vězněm, co má rodinu. Udělal jsem si malý průzkum a s překvapením jsem zjistil, že mnoho ze zdejších vězňů umí sotva číst a počítat. Musíme s tím něco udělat. Otevři novou učebnu a najmeme si nějaké učitele, kteří naše chovance naučí aspoň nějaké základy. Bez pořádného vzdělání nemají žádnou naději, že by kdy opustili dráhu zločinu. A musíme být připraveni zvládat přísun dalších vězňů. Rozšiřuj dál naši kapacitu, aby měl každý náš chovanec k dispozici slušnou celu. Tak moment, ten příjem rozhodně vypnu, protože my už máme overcapacity. Když se podíváte, tak máme 104 z 51, což je špatný, že jo? A máme navýšit kapacitu na 80 cel, na to bychom se mohli vrhnout jako první. A to znamená, že bychom mohli vyzkoušet nástroj lenochů. A to je nástroj klonování. Máme klonování. Dokonce tady je i takováhle věc, že můžeme udělat takovouhle basic cell, jo? Ale já tady mám i teda solitary cell, luxury cell a tak dále. Sdílená celá. Ale my použijeme ten nástroj klonování a já vám ukážu, co nástroj klonování umí. Bohužel má nevýhodu, nemůžete klonovat velký kvanta. Jo, když se podíváte, nemůžete klonovat velký kvanta, tohle je maximálně, co dokážu naklonovat. Ale já ho používám tak, že... A tady se to pere. Tujo, se to popralo. Já to používám tak, že já si takhle vlastně změřím, jak je tohleto široký. Kolik to má? 37 metrů na... 37×23. Probíhá vzpoura. Super. Už je tady moc vězňů, no, to je jasný. Takže moment, tady si teda zavoláme... Počkej, kde je to emergency? Tadyhle, tak. Zavoláme si... Riot Police. Tak, a trošku to tam uklidníme. Já jsem totiž ten příjem předtím vypnul opravdu pozdě. Ty fo, ty jim docela nakládají těm Riotpo... To si děláte srandu! Tak to ne. Tak moment. Tak to uděláme trošku jináč. To uděláme trošku jináč a dáme tady... To jsou další mrtví, to jako really? Jo, protože ty medici tam laskavě nepřišli, vole. To je docela dobrá sranda, tohleto. A už je po spouře za chvíli, už jenom 33 vězňů, hele. A docela dost úmrtí, no. Aspoň se to trošku vylidnilo, ale. Jo, nevylidnilo. Máme skoro stejně jako předtím. Kromě teda toho, že... Tak, běžte tady dovnitř to uklidnit už. Tak, tady to ještě vylečte trošku, chlapci. Kde se ještě bouřejí vězni? Tamhle ještě asi. Ne, ty se nebouřejí. Kde se bouřejí ještě ty vězni? Furt tady jde v tom. Je to furt ještě červený. Dobrý. Je po spouře. Tak jsme tady trošku udělali jako takový humbuk malinko. A to byla chyba, že tam ta hra mi nechala zaplejt ten příjem těch vězňů, no. To je, o ničem jiným to nebylo. Pozabili mi teda hrozně moc zaměstnanců, což mě teda trošku mrzí, ale co se dá dělat. A teďkon teda bychom měli postavit márnici, pokud nemáme. Máme márnici a ošetřovnu. Nemáme, tady teďkon teda prohledali spoustu vězňů. A nemáme asi ani samotku, že? Jo, samotku máme, tak to je tak jako samotka braný. Moment, místnosti. Není, tak to naznačíme jako samotku, tohle z toho. Co to je tohleto, že to nejde? No proč to nejde označit jako samotka? Tam žádná místnost není. Do toho asi nemůžu zasahovat tady, do toho, co je tady nalevo. Nebo já nevím. No to je fuk. My dáme teď teda nějaké jasné úkoly a instrukce. Ale my je teda trošičku malinko obejdeme, protože my teď potřebujeme vyléčit pár zaměstnanců. Takže já tady postavím nějakou kliniku, nebo nazveme to třeba klinikou. To bych viděl třeba postavit takhle tady. Takovou nějakou mini pidi kliniku a udělat tam i márnicu. Takže dáme tady, to klidně pustíme rychlejc, tam dáme dveře pro zaměstnance a tady dáme cihlová zeď, dělejte, stavte hoši, tak, tady bych to viděl, že to takhle tady přepeříme, tady dáme místnosti, jo, tam už nebude dvorek, určitě tam nebude dvorek, takže tam dvorek takhle určitě nebude, a tady dáme ošetřovnu. Kde pak máme ošetřovnu? Tak, tady máme márnici, tak tady dáme rovnou márnici. A ošetřovna je hned tady vedle, super. Tak, a objekty, tady musíme dát teda pitevní stoly, já to udělám takhle na hulváta, nebudu si s tím nějak tento nonc. A tady musíme dát lékařské lůžko. Tady dáme lékařská lůžka. A to dělám prostě na kapacitu, nebudu koukat na to, aby to bylo pěkný, to si budeme potom hrát free hru na tohle. Potřebujeme k tomu taky nějaký doktory. Tak, na kliku pronajmeme pár doktorů. A mělo by to být v tuto chvíli téměř vyřešeno to základní. A teď se teda můžeme vrhnout na nějaký ty požadavky tady. Takže zajistí lepší podporu pro přijímání náštěv, postav novou náštěvní místnost. Novou návštěvní místnost, co tam máme, nějakým způsobem tohle okopírovat, nebo jak to tady bylo řešený. Tady to je fakt takhle divně řešený, jo. To je podle mě řešený tady jenom tou hrou takhle, ona ta návštěvní místnost takhle hloupá být nemusí. Dobře, uděláme to, jak to vyřešíme. Dokonce takhle to je udělaný i zvenčí přístupný. Co zajímavý, docela zajímavý. Mě zajímalo, jestli tady jsou nějaké místnosti nebo nejsou. Jasně, oni tady nemají ani označené jako místnosti. Já tady z této části nemůžu prakticky. Tady můžu dvorek a tady to nemůžu rušit nic, dělat místnosti, tam nemůžu prostě nic, vidíte to? To je udělaný vzorově. To je prostě udělaný v té kampani. A já můžu prostě stavět jenom tady. Takže my si tady uděláme teda nějakou návštěvní místnost. Já bych to viděl, že ji uděláme tady pod tím. Takže. Uděláme tady cihlovou budovu. Abych tam přilepíme to k tomu, nebudu tam dělat mezeru, přilepíme to takhle k tomu na ferovku. A to jsem udělal ošklivě teďkon. Tak to k tomu lepit nebudeme. Protože teď by to vypadalo úplně, ale úplně ošklivě. No, teď to tak bude vypadat ošklivě, ale nevadí. Tak, tady dáme nějaký vchod zvenčí, tam dáme určitě nějaký mřížovaný dveře, tady třeba zvenčí a tady zevnitř taky dáme mřížovaný dveře. Tak, tady máme někde plot, tady máme plot, super, takže tady takhle a tady tohle takhle zbouráme, aby tam byl jakoby vchod do toho přímo. Tak, a teďkon tady někde máme místnosti a návštěvní místnost. Kde pak máme návštěvy? Tady máme návštěvy, takže tady už zase nebude rozhodně ten onen bazmek. A tady budou návštěvy, takhle. Možná až takhle, až semhle. Tak, super. A my tam teďkon musíme nějaký náštěvní stůl. Ale oni tady ty náštěvní stoly jsou trošičku jinačí, než jsou tajdlens. A já je tady někde mám taky a nevím, kde teďkon byli. Ve službách? Jo, visitors. Tak, vězeň, návštěvník, ty vole, jsem jich tam několik. 1, 2, 3. Blbý, no. Hodně blbý, nevadí, uděláme tam... No, má tam na chvilku, jako udělám ze kašlu na to. Příště si to vyměřím, ale tak nevadí. Mě zajímalo, jestli tohle mám módovaný, anebo jestli to je přímo ve hře. Nevím, nejsem si jako jistý. Tak, návštěvní místnost máme. Teďkon si udělám zařiď 20 rodinných náštěv vězňů. To se asi udělá samo. A my teďkon teda jdeme pořešit tady ten, jak jsem říkal, to plánování a to klonování, že vám ukážu. Takže, tady to bylo... Si to ještě jednou pro jistotu naměřím. Tady to bylo 37. 37 krát kolik? 37 krát 23. No krásný, dvě takový čísla hezký. Jsou obě pro čísla, nejsou? Asi myslím, že jo. Tak, 37 krát 23, takže tady uděláme takhle mezeru. Nebo neděláme mezeru, uděláme to přímo takhle. Ne, uděláme mezeru, a to s tou mezerou bude vypadat líp. Takže 37 krát 23. 23, jasný, že to vidíme vedle. Tak. A jedem. Rychlost číslo 3. Nejlepší stavět v noci, že vám vězňové nekradou věci. Tak, akorát teďkon teda kolik bloků jsou ty mřížované dveře od kraje. 13 a pak mřížované dveře. Takže mřížované dveře, abych je tam rovnou udělal tam, kde mají být, tak ty budou tady. Tak. Jak demontují ty stromy, ne? Hej, maso. Trrr, tak je tam ty ručičky kmitají. Ty vole, co tam děláš? Co tam děláš? On tam normálně tento nonc. Víte co? Prohání ostruhy. Nebo nevím, jak to říct jinak slušně. Tak, a teď vám ukážu ten nástroj klonování, jo. To je fakt úplně perfektně udělaný. Takže já si tady dám quick build, dám si clone. A jako si naklonu už jenom ty vnitřky, tak lens. Jo, že koukejte, takhle si dám naklonu. Bych to mohl vzít i s tou zdí, jestli to vyjde. Vyjde to i s tou zdí, super. Já jako koukejte, jenom udělám šup. Jo, jak se říká... jak se to říká? Lenost je co? Lenost něco. Teď nevím, jak to tam bylo s tou leností, ale nevadí. Takže teď jsme to měli až tadyhle pod samcať. Takže teď to dáme takhle pěkně sem. Ne, já jsem to zvojtil. Já jsem tam započítal i obvodovou zeď, to je špatně. To je špatně, tohle to. Chybička se vloudila. Takže počkat, zbourat zdi tuhle a tuhle. Oni už tady stihli namontovat i dveře, jo. Jsou rychlíci. Ne, to je jenom obtisk, ne, jsou tam. Demontuj světlo. To je super, že demontuješ světlo, ale chci, aby si zdemontoval. Jo, to je krabice s mřížovanými dveřma, pohodě. Tak. Samozřejmě s tím klonováním opatrně, protože já jsem tady sklonoval i ty obvodové zdi, vidíte to? Takže bych to musel dát včetně těch obvodových zdí. Já to samozřejmě chci takhle, abych to jenom plejsnul dovnitř. A jenom ono to vlastně mohl i sklonovat včetně těch obvodových zdí, ono by se prdlaj stalo, jo, v tuhle tu chvíli. Tak. Teď to uděláme takhle tadyhle z rohu. A teď tam dáme ten zbytek a mělo by to být krásně sem. Doporučuji klonovat v režimu pauzy, pokud si to chcete ověřit, že to funguje. A to klonování má jedinou nevýhodu, neklonuje to služby, takže kabely a tak dále to neklonuje. Jo, to musíte navíc prostě extra zvlášť. Takže to je jediné, co musíte takhle potom navíc zvlášť, jsou kabely, trubky atd. Takže trubku navedeme tadyhlens. No tak. Tak. Tady takhle navedeme jednu trubku, ty trubko. Tady takhle navedeme druhou trubku. toho navedeme ty malý. Líbí se mi, že už se ty malý nepřepisou tou velkou, což je super. Tak, tady to dáme takhle. Sklonuje se to rovnou i s rozmístěním těch místností, což je taky super, že už to je vlastně rovnou cela. Jo, když se vlastně podíváme, tak už máme 80 cel v tu chvíli a už jsme snížili tu kapacitu úplně prostě na pohodičku, jo, teďko, no. Nebo zvýšili kapacitu a snížili poptávku. Takhle jsem to chtěl říct, ale to nevadí. Tak, co vy tady děláte? Odpočíváte, chlapci? Tady to je vlastně až dolů, takhle vede. Šup, šup. Tady taky až dolů. Tady taky až dolů, tadyhle takhle, tak. Nevím, tam normálně chrápou tamhle ty. Tak, já tady rovnou dám nějakýho hlídače, aby tady odvíral ty dveře těm trumberům. A máme málo strážných, takže najmeme strážníky. A kolik natáčíme? 26 minut? Vidím dobře? 26 minut, takže já se s váma rozloučím, já vám díky, že jste se dívali na toto video. A rozhodně se nezapomeňte příště podívat na pokračování, jak budeme tady pokračovat. Já tenhle ten blok tady teď nechám dostavět ty trumbery a příště budeme pokračovat s tím, že tady budeme teda dávat telefonní automaty, třídírnu pošty, přidělit vězňům práci v třídírně pošty a tak dále a tak dále. Budeme stavět školu, jo, nějakou učebnu. Takže já vám díky, že jste se dívali, mějte se hrozně moc fajnově a zatím se mějte. Čau, čau, ahoj.